V návaznosti na náš poslední instagramový příspěvek o České národní bance vám chceme ukázat 2 expozice, které Česká národní banka nabízí pro veřejnost, a to zcela zdarma. V expozici Zaměnou se dozvíte vše o tom, co Česká národní banka dělá pro stabilitu české ekonomiky a jak zajišťuje, aby peníze v oběhu fungovaly tak, jak mají. V interaktivních částech uvidíte, jak se rozhoduje o měnové politice a finančním dohledu, který ovlivňuje bezesporu každého z nás. Ale to není všechno. Přímo v historickém trezoru bývalé živnostenské banky vás čeká další fascinující expozice Lidé a peníze. Tam vás historie české a československé měny provede vývojem bankovek a jako vrchol uvidíte unikátní zlatou minci v nominální hodnotě 100 milionů českých korun, která byla vydána ke 100. výročí československé měny. Tak co, přijdete se podívat?